I will take gold, wealth, and war. Chceš se hádat se šéfem, Henry? Co? Já si to myslel. Starej se o tu svoji děravou nohu. Fajn, uvidíme se pak. No? Hotovo. Fajn, dobrá práce. Tak jak je to s Vitem? Sehnali jsme mu nejlepšího právníka ve městě. Za chvíli bude venku. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Do prdele! Kurva! Co to sakra je? Říkal jsi, že opustí. Tak za prvý, kurva, neřvi tak! Za druhý, promluvíme si o tom zítra, ne teď. Padej domů a vychladni. Přijď ráno, je to jasný? Jo, no jasně. Ten blbej skurvy syn. Kdo to sakra zase je? Jo. Joe, poslouchej. Henry, slyšel jsi, co se stalo Vitovi? Ten malej buzerant říkal, že se o všechno postará a Joe, pak... Joe, zavři na chvíli hubu a poslouchej. Hele, s Vitem je mi to líto, ale nemohl jsem s tím nic dělat. Ty ale musíš poslouchat, právě ses dostal na Lukův seznam. Co to má jako znamenat? To znamená, že tě zabijou. To se stane, Joe. Musel si ho pořádně nasrat. Máš tak 5 minut, než si pro tebe chlapi přijdou. Jo, jen ať přijdou. Seru na ně. Co s nima chceš dělat, frajere? Pozabijet je? A co bude zítra? Hele, máš 2 možnosti. Buď vypadni z města, nebo zůstaň a chcípni. A Joe, to, co jsi pro mě udělal v tom lihovaru, teď jsme si kvit. Hey, hey, everybody, let's have some fun. No, ty si ale troufáš vracet se. Hey! No koukejte na něj. Ty vole, ty ses vůbec nezměnil. Co to ale sakra máš na sobě? Myslíš můj převlek? Je to asi tak nenápadný, jako ožralej slon na ulici. No jo, furt. Jak je to s mým bytem? Jak jsem ti říkal do telefonu. Stejně, jak si ho nechal. Tady máš klíč. Fajn. A hele, ta práce, jak jsme se bavili. Neboj se, v poslední době máme víc práce, než oba dohromady stihneme. Chceš svíst? Ne, díky. Vezmu si vlastní. Hej, špekoune, kam to šlapeš? Jo, zapomněl se zaplatit mýtný, bude to 5 babek. Blbý místo, blbej čas. Těšíš se na novej nos, frajere? Samý keci a skutek utek. Ani tvoje vlastní matka tě nepozná. Teď ti představím svůj levej hák. Rozmlátím ti palici na kaši. Doufám, že to za těch 5 babek stálo. Doufám, že už jsi smířený se životem. Tak se předveď, debile. Tak se ukaž, frajere, hezky na férovku. Posral jsem se, strachy. Pane Bože, prosím, ne! Bože, pomoz nám!
do hajzlu! Asymetr 80, vysoký průměrné postavy. Rozumím.